pojď, pojď, nenechávej, nenechávej nic, tak. A pojď pro to, pojď, nenechávej, nenechávej, tak. A jdeš, natáhni to. A dlouhej. Ano. Натиснув! Пойдь, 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 руки, пойдь, растягни то! Luky, ale musíš jít dozadu, jo? Musíš mu tam pomoct, za Štolfíka. Tady náska je tvoje teď. Tady. Vandruj, vandruj, na půl, na půl. On tě musí hlídat, ne ty jeho. Na těsnu obsaď! Pojď si pro balón. Poté mu pomůž. Pojď, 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 pojď. Okay, roztáhni Luky na druhé. Pojď Luky, nešlapí. Pojď Luky do lajny jak, pojď ten. Pojď tam, pojď si tam. Tam nemá. Dobré, ale on se hraje, že se to robí se mnou. Mina, to je v pořádku. Obraná dvojice si musí vždycky malinko přesouvat na tu stranu, pokud ten krajní obránce musí dát, Dolfi, Hráčovi, Dolfi, tak tam musí. Tam buď půjde Čea, no, tak pro tam není. Dovej. Pod něho. A jdeme ven! Rychlej, jo, pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 Luky. Běž si blíž do vápna, běž si do vápna už, ano, najíždě do vápna. Dobře. Dolfi, udělej tam trošku vítr, nepostávej. Ano, posuň se. Luky, taky hejbejte se tam. To říkali nakrátko, Dolfi. Ještě si tam pro balón, Tomi! Tak, cukni, cukni! Sleduj hru, jdeme! Bylo. Ondro,
budete věčný. To je potřebu. Kdo roztáhni to do lajny, pojďte hrát. Jdeme do pohybu. Chcete hrát, kluci, pojďte. Pojď, Hildo. Do lajny. A pojď, pojď tam. Pojď. Pomožte mu. A doplní ten krajní záložník. Oborně, když přijde. Pojď, Fili, musíš hrát. Posuneme se, jdeme ven. Stolfi, nestůj tam, pojď. Obsaď hráče! Pojďte kluci, hýbejte se trošku! Já radši vidím chybí. Pomoci! Pojď lajna. Pojď zaber. Pojď si pro malou kluci, Tomi. Pojďte, posunem to! Daj tam, ale! Pojď, zaber! Tak, dobře. Thank you.
jdeme do toho! Pojď, najdám Luky do ulice!